Myslíš? Má sílu jako prase. Jo. Já si pamatuju tu hlupou tady. Mně se líbí to, prostě já, jak mám toho automata, tak mě tohle neudělá, ale já mám 4 kolu, víš jo. Ale tohle má sílu teda. No, to teďka jdem řešit, no, protože on si koupil někde kola a furt mu vybrujou, víš jo. Znáš to. A budou furt.